Ahoj cvičenci, nevedu čtvrtýho videa. Dneska jsem si sestavoval takový program, který bude hodně zajímavý i pro mě. Tak jsem sám na sebe zvědavý, jak to s váma dám. No, budeme na to. Tak, zase rozejdem. Zápěstí, předloktí, celý paže na druhou. Každá ruka jen směrem a na druhou. Super. Boky na druhou. Celý trup a na druhou. Kolena. S těma dneska budeme hodně hejbat na druhou. Skročím na druhou. Tohle je takový rychlo rozhýbání, já už tady chvíli hejbu, takže my si tyhle cviky klidně dělejte díl, klidně i jiný rozhýbávací cviky. Tak, začneme zahřátí, půjdeme úběry dopředu, budeme u toho šlapat nohama, jo? Pěkně v tempu. Pěkně vám to jde. Jestli se vám dneska cvičit nechtělo, já s tím taky trochu zápasím, ale musíme se kousnout. Ruce, víš? A jdu. Pecka. Předkloním ještě za plavu krávu. Dozadu na znak. Super, trošku ještě vyklepu nohy. Druhou. Tak, ještě uvolňu kolena na zádech. Takhle si je pěkně prohejbu. A můžeme na druhou stranu. Super, motýlka ještě uděláme. Paráda. Ještě budu pokračovat v zahřívání. Bude trošku kardio. Dneska to bude hezký. Tak, jdeme do kliku. Výchozí pozice. Budeme prostřídávat nohy, jo? Raz, dva, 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 tři, dva. 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2. Já vám to? Co? Trošku vydechneme. Dáme to ještě jednou. Raz, dva, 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 tři, dva, čtyři, dva, pět, dva, šest, dva, sedm, dva, osm, dva, devět, dva, deset, dva. Pecka. Tenhle pohyb nás dneska bude docela trápit. Tak se na něj připravte. Tak, dostal jsem na Facebooku zajímavou inspiraci. Nejenom rychlostí a vytrvalostí, ale i trošku pomalejším pohybem potrápíme nožičky. Budeme dřep, budeme ho na tři doby dolů, na tři doby nahoru. To uděláme 10krát, potom rovnou navážem s 10 dřepama a s výskokem. Tak se připrav.
Raz, dva, tři. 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 Bum, bum, bum. Čtyři máme. Pojď. Na tři doby. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Ještě. Pojď. Nahoru. Trošku to potrápím. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Kolik ještě? Tři si dáme, ne? Ještě. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. A poslední? Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Rovnou jdeme dřepizí skokem, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. No ale to krásně pálí. Tak, protáhnem. Zase hezky koleno dolů. A druhá noha. Ještě jednou. Jenom jsme dělali výpady, teď si dáme taky, nepůjdeme dopředu, půjdeme dozadu. Až půjdeme nahoru, tak půjdeme s kolenem před sebe. Jo? Raz, dva, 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 tři, dva, čtyři, dva, pět, dva, šest, dva, sedm, dva, osm, dva, devět, dva, deset, dva. No, jsem věděl, proč se to dneska bojím. Raz, dva, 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 tři, dva, čtyři, dva, pět, dva, šest, dva, sedm, dva, osm, dva, devět, dva, naposledy, dva, hezky. Tak, sedneme chvilku. Protáhneme ty nohy. Druhou. Tak, opatrně půjdeme do sedu na nárty. Ty, co bolí kolena, tak půjdou takhle. Mě sice bolí taky, ale už to mám procvičený. I přesto, že nemám křížový vazy a jsem po operaci kolene, tak to dáme do zádu. A mladina to určitě zvládne. Tak, vy co si na to netroufáte, tak to nedělejte. Vás nemusí zvedat sousedí. Tak, půjdeme do kliku. Budeme pokládat předloktí na zem, na střídočku, z jedné strany na druhou stranu. Dáme si 10, pak to ještě trošku okořeníme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Co, dobrý je to? Uvolníme ruce.
Teďka po každém zvednutí natáhneme dopředu stejnou nohu, stejnou ruku. Takže dopředu půjde ruka, dozadu půjde noha. Levá, levá, nebo pravá, pravá. Takže to bude takový rychlejší švih, abyste neztratili rovnováhu. Ale zároveň, abychom zase trošku narušili tu koordinaci těla. Raz. Hop. Dva. Hop. Tři. Hop. Čtyři. Hop. Pět. Hop. Šest. Hop. Sedm. Hop. Osm. Hop. Devět. Hop. Naposledy. Hop. No a už pěkně funím. Přece jen se ta únava začíná dostavovat. Cvičím pětkrát týdně. Dva dny relax, které ještě spojuju se saunou. Takže to doma máme. Tak. Teď si k tomu lehnu na záda. Pojedeme nohama takhle do O pěkně, do kruhu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10. Povolím. Pravý budu stran. Ještě jednou. Pecka. No. My jsme to ještě někam dostali. Tak půjdeme ležatý osmičky. Dělat nohama. Takhle pěkně. My jsme to bříško potrápili. Tak jo, můžete? Musíme se překonat. Tak pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm, osm, devět, deset. OK, může být. No a nedáme tomu břichu pokoj. Jestli máte co, tak se trochu napijte. Dneska jsem si vzpomněl na ručník napití. To je co říct. Tak. Půjdeme na záda zase. A kdeže, to bude až další cvik. Teď půjdeme ještě zase do kliku. Budeme přitahovat po straně kolena k ruce. Tak se koukej, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, hezkým obloukem, osm, devět, deset. Jde vám to? Ta noha je celou dobu ve vzduchu, pěkně jde obloučkem koleno k lokti. Jdeme ještě jednou, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset.
No jak vidíte, dneska bojuju sám se sebou. Ale nemůžu to vzdát. Jsem se na to dal. Musím vydržet. Jsem si na sebe ušel závazek. Tak ho musím natáčet. Tak. Půjdu na záda. Natažený nohy. Zvedlý ruce. Na započítání. Zvedneme nohy, kolenama k sobě. A přitáhneme se loktama ke kolenům. Jo? Připrav se, hezky s výdechem nahoru, jo? Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jde vám to? Já už si musím v půlce porazit. Jestli stárnu nebo co? Dáme ještě 10, se do toho nevyprdnem. Pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jo. Děláme kobru. Já to tam potřebuji protáhnout pěkně. Do zádu hezky. A ještě do zádu. No, dobrý. Mám před sebou poslední cvik. Kromě ještě teda mírného protažení na závěr. Jdeme zase do kliku. Tentokrát to koleno nepůjde obloukem, ale půjde rovně přímo proti rukám. A když to jde dozadu, roznožíme nohy, snožíme a půjde druhý koleno, jo? Připravený? Doufám, že líp než já. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Tak co, jde to? Já si dneska musím mezi těma cvíkama dávat prostě pauzy. Ale to vy určitě přivítáte, že to nestrhnem. No ale o těch posledních 10 se neušidíme. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest, sedm, osm, devět, deset. OK, tak to nejhorší za náma. Ty bláho, jsem to dneska nějak překombinoval. Tak. Ještě se protáhnem. Budeme hmitat kolenem podlaze. Vemem. Ještě se vytočíme. Vyměníme. Zase hmitáme. A vytočíme. Dobrý. Vy se ještě doprotáhnete individuálně. Já si půjdu ještě dát asi do topet, bych to vydechal. No, uvidíme se u příštího videa. Čau a díky.